Čusec, Jošu Švrýka a dneska to je Jošu Švrýko z Minecraftu a dneska lidi tady máme novou takovou minisérii z mapy Frozen 2. Ano, jde v podstatě o to, že tahleta mapa je předělávka filmu Frozen, neboli Ledové království, nebo chci si teďko vzpomenout, pardon, Ledové království 2 teďko podle toho filmu a abych se ještě na začátek přiznal, nikdy v životě jsem lidi neviděl Ledové království ani jedničku, ani dvojku. Ne. Neviděl jsem to, ale mám to dlouhodobě v plánu, chci se na to někdy kouknout už konečně, ale furt jsem se do toho nedokopal. Napište mi do komentářů, jestli to stojí za to. Napište mi do komentářů, jestli se opravdu na to mám podívat nebo ne, ale já už se na to někdy chci kouknout, prostě doufám, že se na to teďko kouknu někdy třeba o víkendu, bo uvidím, hej. No, nicméně dneska budeme hrát tuhletu mapu, tato mapa je od skupiny Nox Crew, což mi trošičku překvapilo, nečekal bych, že Nox Crew bude dělat takovouhle mapu na téma jako filmu Ledové království, nefakt bych to nečekal a jakoby, jak jsem viděl, že to je od Nox Crew, tak jsem si říkal, ty krásu, tak i tak to musím natočit, protože Nox Crew dělá úplně nejlepší mapy, co vůbec v životě vůbec jde, protože to je legendární skupina lidí, kteří prostě dělají ty nejlepší mapy. Takže prostě dneska si tuhletu hru zahráme, tu mapu si zahráme, bude to asi navíc díl samozřejmě zase, takže Ledové království zase na ty, kolem těch Vánoc úplně krásně bude takhle vycházet, takže bude takovou jakože zimní sérii z menší mapy, takže to bude super. Nezapomeňte hodit like lidi, když tady bude třeba například 800 lajků, bude to vážně úžasný. A jo, jdeme se do toho pořádně vrhnout, jdeme na tuhle tu sérii, jdeme to konečně pořádně rozjet. Já si tady posunu mikrofon, dáme start game. OK, koukám, že jsme teda přijeli v nějakým povozu do nějakého města. Takže jdeme teda momentálně teda do města, uvidíme, co se tady bude teda sakra dít. Dobrý den, pánové, jak se máte, tady jak mají ty, jak má ten čepec a ten ho nemá, to je docela jaký vtipný ty kráso. Ta animace, co? Jak si prostě tady upravoval, cože, kámo, hej, tak to bylo hustý. Tak co máme tady? Dobrý den, pane. Splendid. Our royal guests have arrived. Ano, přijel jsem, ano, welcome to Arendelle. OK, přijeli jsme do nějakého města, který se jmenuje Arendelle. Myslel jsem si, že to takhle pauznu, nevadí. Before we head to the castle, Queen Elsa has gifted you with some enchanted snowballs. Dobře, takže jsme přijeli teda do města... Ještě jednou, přijeli jsme do města Arendelle, což je teda evidentně asi sídlo královny Elzy. Elzy to je podle mě teda ta holka, která evidentně umí ovládat teda ty sněhové věci, pokud se teda nemýlim. Jakoby, takže doufám, že to tak je, jo, když tak mě opravujte v komentářích, protože já jsem to fakt neviděl. Nicméně, take the snowballs from the chest, že prý jsme teda, ona nám teda chce dát teda nějaký enchantovaný sněhový koule, dobře. Take the snowballs from the chest and hit the crystal around the courtyard. Nový quest, hit, jasně, jasně. These crystals are found all around the world, hit them to unlock the powers to use them in your advantage. Jasně, takže máme tady teda, docela dost jich máme, máme teda, WTF, teď se mi ukazuje, kolik jich přesně mám, což je docela divný. Dobře, máme teda nějaký enchantovaný sněhový koule, což je docela dost zvláštní, OK. Ale máme teda prej trefit tady do tohohle krystalu, to je hustý, jaký 3Dčkový ten krystal. Prej se něco stane, když to něco uděláme, takže bum. O, kámo, cože? To na to máme na 100% asi vylézt, co? Předpokládám. Okej. Okay. Počkej, ale proč mi to spadlo dolů? Ale tak to je mega hustý, jak se to stalo, ne? Počkej, co tamhle nahoře? Co tamhle ta... Ten wow, kámo! Wow! Tak to jsou mega hustý efekty, co si budem, ty kráso. Wow! To fakt mega čubím, ty kráso. Evidentně prostě to dělalo Nox Crew, jako je to vidět, že prostě si s tím vyhráli. Hele, co tady to? Kámo, co? Taková fontána, tak to ne. Wow, ty efekty, tak to je hustý jak hovado. Wow, a co tady? Ukaž to, ty kráso, jak to začne hořet. Wow, hej lidi, tak to je fakt mega. Tohle je... Fakt mega, fantastic, OK, Stuart nám říká, že fantastický, best to continue on, please on, jasně, máme teda momentálně jít teda dovnitř do hradu, máme teda zmáčknout tlačítko a jdeme teda do hradu, takže jdeme teda za královnou Elzou, jak mi mává, ne, to co sakra je, hej, wow, takže jsme uvnitř teda hradu, there are many rooms in this castle, but there is only one particular you should see. Dobře, je tady teda prej spoustu teda místností, ale prej jenom jedna, do který bych měl teda prej jít, OK.
It's quite fascinating, follow me, follow the Stewart. Máme teda jít za Stewart, jak tady máte customizovat jakovýhle detaily. Oh, tak ty krásy mi se tak líbí, ty krásy. Máme jít teda momentálně jenom sem. Dobrý den. Glorious, isn't it? Ano, je to celkem velká teda místnost, co takhle. All fast travel portals are kept in the gallery. Use the travel wagons around the world to return here. Ah, okay. Try exploring areas to find the travel wagons. Okay, there are also rooms that you can decorate. Oh, počkej, já můžu nějaký místnosti tady dekorovat, jo, WTF. First there in order the castle must be collected from the village square. Could you help by going to fetch it? Here are some coins to pay for it. The trader is usually standing by the fountain. Dobře. Press the button on the fast travel portrait to go to Arendelle Village. Jasně, takže tahle ta místnost, pokud to chápu dobře, je v podstatě jako i fast travel. Jednoduše, my když v podstatě jakoby tady zmáčkneme tady tady nějaký portrét, vidíte, tady máte obraz, vždycky, když se nám odemkne nějaký ten obraz, tak to je takhle vždycky jako krásně barevný, nebo je to takhle bílý. Ale tyhle ty obrazy, abych teda jako mohl se portnout jako tady z nějakého místa, tak je potřebu nejdřív najít právě v té divočině, což je hustý. Ale teď se máme teda portnout tady do nějaký teda vesnice, do Arendelle Village, ano, player guidebook, tady máme guidebook, to si radši vezmem, ukáž, co tam je. Fast travel, fast and enchanted snowballs, and, jasně, collectibles. Radši si to jako necháme u sebe, kdyby náhodou jsme potřebovali jako vědět, že jo. No a máme tady spoustu teda míst, co si budeme. Tři krásu. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct míst, kam přesně můžeme a deset z nich musíme ještě odemknout. To je hodně hustý. Tady zároveň máme teda mapu, kde momentálně se teďko nacházíme, což je tady a, nebo asi jak předpokládám, a pak tady všude máte různý místa, kam jako můžete všude jít, to je taky hustý, tyjo. Wow. Fuck wow, na féra. No nicméně teda on mi teďko říkal, že teda máme momentálně jít do, máme jít tady do tohohle města, kde máme teda momentálně teda vyřešit nějakou věc, že tam máme něco sebrat. Takže jdeme se teda portnout sem do tohohle městečka, paráda, return to the castle, tady ano, samozřejmě vrátit do toho hradu. Collect the order. From the trader in the village square by the fountain, jasně. Takže máme tady asi k týhletí ženský, která nám teda evidentně, jo, to je teda trader, ok. Small decorative chest, of course. Already paid for, here you go, ok. Získali jsme teda nějakou věc teda, kterou jsme teda měli vyzvednout. A jdeme to teda vrátit zpátky teda tomu Stewardovi, takže vrátíme se sem zpátky, vlastně tam, ok, tak vrátíme se zpět. A tady tomu teda vrátíme, nebo vrátíme, dáme mu to. Marvelous, you were fast. Please, this way. Ok, máme jít teda s ním. On nás teď komentá někam zavede a prej, teda budeme moci i si upravovat některé místnosti v tom zámku, což je úplně mega hustý. Třeba mu dá teda tady tím směrem, tady to teda můžeme evidentně nějak tady asi upravovat. Wow, hej, tak to jsem na to hodně zvědavej. Tak pojď. Jo, až tamhle mám jít, ok. Dulcesta. Dobrý, you will find treasure here in this chest. But should you like more, the traders in the village square have many fine pieces. You can find tools in the tool chest to help you with the decorating. Movement tool, using the tool, rotation pickup tool. Dobře, oh, my si to tady můžeme celý customizovat. Tak to je mega hustý, ok, tak tohle jsem třeba jako nečekal. Čuž to tady máte takových spoustu různých věcí, co tady můžete tady pokládat, wow. On nám teďko tady ukazuje jakože co a jak tady můžeme přesně dělat, tady máme dokonce jako různý jakoby guidy, jak můžete prostě tady jako různě s těma věcmi jako hejbat, třeba když to tady takhle chcete hodit, tak to takhle bude vypadat, jo, takhle to bude vypadat, prostě tady bude takhle hozený. A nebo tam máte třeba jakoby ten trůn, že jo, královský, na který prostě si můžete prostě krásně sednout, že jo. Easy peasy. Ok, no a co teďko tady teda psal? Leave the castle and begin your adventure. Počkej, co tam ještě psal? Grab the player book from the gallery and help you on your travels. Dobře. You're perfect enough, blah, blah, blah. Game, so race, look out for the large signs in the gold trophy. Že, jo, dobře, takže v Arendelle? Jo, je to tady to město, doufám.
By mělo být spoustu aktivit, co přesně můžeme teda dělat, tady vůbec třeba jako nevím, co dělají tady vůbec, to by mě celkem zajímalo, asi to tady taky můžeme customizovat, ale nevím. No a máme jít teda momentálně teda ven, takže co můžeme teda dělat ven? Area discovered, ano. Objevili jsme tohleto místo. All quests have been completed. Explore and begin your own adventure. Takže my momentálně můžeme prozkoumávat úplně totálně celý Arendelle, je to tak, že jo? Teda aspoň já v to doufám. No a v podstatě všude by měly být různý questíčky a naším úkolem je prostě všechno splnit, dělat různý aktivity a podobně, no jsem na to hodně zvědavej. Takže, Arendelle Village se nám teda mutá odemkla, all quests there are three games in this area, Snowgy Pogy, Arendelle Archery and Walk a Weasel. OK, takže máme tady teda mutá teda tři aktivity, které máme teda splnit. Wow, to vypadá hustě, ty krása, co tady máme, ukaž to, toto nemůžu sebrat, asi ne evidentně, což je celkem škoda. Máme tady takhle i zároveň teda tři goldy, což třeba vůbec jako nechápu, k čemu máme tři goldy. Vůbec jako napadá, nevím, k čemu mám tady ty tři goldy, boha. No a když vylezeme tady tudy ven, co se stane? Kachničky! No tak to ne. Čušťa, to je jedna velká kachna a za ní malinkatý kachňátka, to je mega ty krásno, to si já jde mě srandu ty krásno, takže takovýhle věci tady prostě, jakovýhle detailíčky, to mě prostě nejvíc dostává na těch mapách od Noxcrew, oni to dělají úplně do detailu, všechno prostě, WTF? Úplně takovej zvláštní zvuk, ty, co to bylo. No prostě úplně totálně všechno dělají do detailu tak, jak by to mělo být prostě, no. Takže to se mi strašně líbí. Koukám, jestli náhodou třeba něco tady vzadu jakoby není. Tady mám nějaký barel akorát maximálně pochybu. Dva džemy jsem dostal. Nevím, k čemu tyhle ty dva džemy teda jako jsou, ale jako já to beru jako na fér. A tady mám dokonce i nějaký goldík. Takže já můžu jakoby v podstatě jako nacházet různé jako věci, jo. Jakože takhle třeba prostě tady najdeme nějaký jako peníze, nebo jako vůbec nevím co, jako co tady můžeme jako všechno nacházet. Ale našli jsme teda nějaký džemy, nějaký gold, no a hlavně co tak jako vím, tak velmi by tady měla být teda i Elsa, měl by tady být nějaký princ, nebo co to, jak on se jmenuje, já to nevím, ale Snowflake, k čemu to sakra je, to teda nevím. A ještě nějaká ta bruneta, nebo jak má se taky jmenuje, když tak mi napište všechny jejich jména, jak se jmenujou, pro mě to bude daleko jednodušší, když já to potom příště kouknu a vy mi to řeknete. No ok, ale tak jdeme teda do města, jdeme se kouknout, hlavně je super, že tady teda nemáte žádný hunger bar, že prostě můžete pobíhat jak chcete, což je super. Snowflake další. No a co máme teda tady? Tady si můžeme asi za coiny něco kupovat. Dobrý den. Jo, tady si můžeme kupovat jakoby různý ty dekorace, jasně. Table with flowers, flower ornament. Takže za ty coiny, gemy a snowflaky, co tady vůbec všude jako sbíráme, což je teda jako super, že je sbíráme, tak můžeme si za to nakupovat různý teda ty dekorace teda do toho zámku. Pokud to teda chápu teda dobře. Tam teda máme ještě, koukám, nějaký barel, tak ho ještě taky vybereme, jasně, v Snowflake tady další. No a půjdeme teda hledat nějaký quest, protože já už jako chtěl bych jako něco dělat, něco. Počkej, reward speak to Grand Pebby at the Troll Valley. OK. Máme se teda dostat někam do Troll Valley, vůbec třeba nevím, kde je nějaký teda ten Troll Valley, to by mě celkem zajímalo, abych se přiznal, ale OK. Tady máme, koukám, teda ještě nějaký krámek, dobrý den, tady zase prodává teda nějaký židle a stolky, OK. No, co si budem, lidi, já myslím, že asi na 100% jako asi ty dekorace moc jako dělat nebudu, já jsem na to hrozně jako levej, nebo známe se. Tady máme teda, hele, tady máme teda tu možnost, teda tu lukostřelbu, jak jsme tady teda měli napsáno. Arendelle Archery, test out your bow skills, grab a bow and some arrows from the chest, jasně. Shoot all the targets before the time runs out, the higher score, the bigger your reward. Jasně, takže prostě čím větší budeme mít score, tím lepší budeme mít odměnu, takže start game. 3, 2, 1... OK, počkej, takže všechno máme teda trefit, jo, ty krásy jsou taky úplně taky customizovaný. Pojď, všechno, pohoda. Všechny máme trefit, ale nevím co jako, jak dlouho to tady bude trvat, teda abych se přiznal, hej. Tamhle ještě nahoře. Tamhle, pojď, dobrý, trefil jsem ho, počkám, ještě, tamhle vles, hej. Dobrý. OK. A nestihl jsem to. Musím si počkat, nebo... No. To dáme nějak, počkej, pojď, dobrý. Hele, počkej, já půjdu sem tady ze strany a trefíme to, jo. OK, a ještě jeden ze strany a to by mělo být teda všechno, pokud se nemýlim.
Tak a tref to. Jsou všechny. You got the top score of 16. You earned 9 gold. Jasně. Získali jsme 9 goldů, takže on by mi to měl dát těch 9 goldů, nebo jako jak? Já jich mám jenom 6, jako. A, jo, to mám tady, aha, jasný, takže mám teda, za tohle teda dostat, no počkej, takhle se mi tady ukázalo, to tady bylo nebo nebylo, že jsem dostal jako takhle tu trofej. Je možný, že se mi to teprve teďko ukázalo tady ta trofej, já se z toho teda předtím nevšimnu, jestli tam teda byla nebo nebyla. Hej, napište mi do komentářů, jestli to tam bylo nebo nebylo, protože já fakt jako nevím, nebo jestli jste si to teda všimli, jo, jako pozor na to. Co máme tady, tady máme nějakou studnu. Wow. Co to tady je? Co to je za kozu? Reindeer baby, počkej, to není koza. To jsou jako kolektibly, aha. Wow, počkej, takže toto bylo teda mládě toho jelena, ne, soba. Jo, reindeer je sob, myslím, že pokud se nemýlím. Takže to bylo mládě soba, aby jich máme teda sehnat až 30, pokud dobře. Jo, přesně 30 sobů malých máme teda najít, takže... Snad se mi to teda jakože podaří, no ale teďko už musíme teda jako se zdrhnout odsud. Tak jo, jdeme teda hledat další aktivitu, co bychom tady teoreticky ještě dál mohli teda dělat. Hlavně by mě zajímalo, kdy najdeme teda Elzu, hej. Tady hele, reward, speak to the rider at the forest meadow. Zase teda musíme momentálně teda si promluvit s někým a dostaneme teda asi nějaký teda to další zvířátko, teda dalšího toho sobíka. Dobře, takže jdeme teda jinam. Jo, s tou Elzou bych si pokecal rád, jako, ale tu musíme někde jako najít. To by mě ještě celkem zajímalo, kde ta Elza jako bude. To, co si budeme, jako, kde mám jako tu Elzu tady schánět. Hele, ta, ne, tak ne, ta trofej už tady teda je, ale my teda evidentně asi máme jako znamení, že tady teda vždycky jsou teda nějaký ty aktivity, což je super zase, jako. Whack a weasel as hit many weasels as you can before the time runs out. Jasně, takže to je takový to, že prostě musíš flákat do všeho, takže, okej. Okay. Jdem na to, budem do všeho flákat. Dobře, takže do všech tří musíme teda fláknat, dokovač, než, nebo dřív než oni teda půjdou dolů, jo. OK. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Jak se úplně hejbou, to je mega hustý, ty gráso. Raz, dva, tři, dobrý. Nemám si vzít, aha, já jsem si měl vzít, jo, počkej, tak možná... Možná jsem to měl dělat tady tou sekerkou nebo tím kladívkem a já jsem to dělal rukou jenom. Ale i rukou to teda šlo dělat, takže jako v pohodě zase, jako jo, co si budem. OK, ty krásy, kolik jich tady je, pojď, dobrý, stíhám to, ty krás, stíhám to. Jen tak to stíhám, ty kráso, jde to, 34 skore, ještě máme 15 sekund, pojď. 12, 11 sekund, ještě dáme úplně nejvyšší skore, co vůbec jde, jo, prostě všechny budeme flákat. A ještě jednou, pojď, ještě dobrý. Jedna sekunda, ty kráso, OK. Získali jsme teda bonusový 2 goldy dokonce a měli bychom teda získat teda, nevím, jestli jsme získali teda hlavní odměnu, ale já předpokládám, že jsme asi získali teda hlavní odměnu, doufám v to teda. OK, nemám to tady teda nikde napsané, že by to byla nějaká hlavní odměna. No OK, získali jsme teda další coiny. To vypadá jak Elza, ty krásu, ale za to pochybuju, že by to měla být. Spawn transport, to se můžeme jít na spawn. Co máme vůbec tady? OK, dobrý den. Zase nějaký dekorace, to se mi jako vůbec kupovat nechcete, ty dekorace, na to já kašlu. Tady dokoukám, že reward speak to marshmallow at ice palace. Tyjo, my se opravdu musíme asi dostat prostě někam ven, jakože tady máme tady jenom nějaký aktivity a musíme se evidentně podle mě dostat úplně totálně někam jinam, jakoby do nějakého jiného místa, protože zatím to teda tak vypadá, že tady máme jenom takovýhle jako věci. Hele, tady možná můžeme mít nějaký armory, hej, vypadá to tak? Jo, tady si můžeme získat armory. Tady máme dokonce nějaký jako maroon hand, headband a takhle. Oh, troll ceremony headdress. Zajímavý, tady máme nějaký takovýhle věci, na které si můžeme dát na sebe. Hele, půjdeme teda crafting with oaken, archery, snowen, scary. Hele, půjdeme tady tudy tímhletím směrem, třeba se někam dostaneme, jo. Mě by to osobně celkem zajímalo, jestli se teda jako někam dostaneme nebo ne, ale vypadá to, že tady tudy asi se někam dostaneme, protože tady teda je nějaký teda, nějaký les, jo. A tamhle jsme teda měli nějakou ještě poslední aktivitu, tak bychom ji ještě teoreticky teda mohli udělat, ať máme jakoby všechny ty aktivity v tomto městě hotový, že jo. Takže co to tady teda máme? Co to tady je?
Snowgee Scurry. Co tady vůbec máme dělat? Fancy Snowgee is hiding among the other Snowgees. Can you find the right one? Ok, máme teda najít nějakýho správného sněhuláka, aspoň to teda tak vypadá. Čauko. That's not the fancy Snowgee. Ježiš, tak to je mega hustý. Počkej, on se hejbe. Počkej, jak mám jako najít toho správného, ty kráso. Jako VTF? Jak já mám najít toho správného? Počkej, jako to mám fakt jako vystřelit, nebo jako... A, teď se zastavili. Kde jsme to... Tady je ten správný. Tohle je ten správný. Tohle musím teda teďko sledovat. OK, budeme ho sledovat, jo. Bude to v pohodě, věřím tomu. Sleduju tě, kámo, sleduju tě. Vím, kam jdeš, vím to. Doufám, že se nesplete s někým jiným. Ne, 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 opovaž se, opovaž se. Tohoto by měl být stále on. Už se zastavte, ty vě. Zastavte se, dobrý? Yes! Máme toho správného, Snowgeeho. Získali jsme teda dva goldy. Takže paráda. A můžu se dostat, prosím, ven? Jo, počkej, já možná jsem teď ho měl taky následovat asi, co? Teď se asi degeš. Já chci ven! No počkej, hele, co tady máme? V rentě to nic nedělá, což je celkem takový naprt, teda bych se přiznal, jsem čekal, že to bude něco dělat. There's not the fake, tamhle, tamhle ten správný, takže musíme stále následovat nějaký ty Snowgee. Tohle bude podle mě on, teda aspoň já v to doufám, jo, já v to doufám, že to bude on, já doufám, že jsem to nepodělal. V klídku, v pohodě, stále ho následujem. Z té by mě zajímalo, co je tohleto za zvíře, ty krásy, jak je to takhle prostě customizovaný. Yes, další dva goldy jsme dostali. A podle mě ještě jednou to teda musíme udělat a asi nás to teda jako portne ven, teda aspoň já předpokládám jako jo. Jestli nás to neportne ven, tak jako opravdu nevím jako co budeme dělat. To bude hodně špatný si myslím. Tak, v pohodě. Zatím v klidu, už se zastav, kámo, zastav se, tak. No. Neportne nás to furt stále ven? Hej, tak běžte do háje, co mám teda všechno jako dělat, boha. Já chci ven! Já chci ven! No tak jsem si dal lidi creative mode, abych se teda dostal ven, protože já mám takový blbej dojem, že jsem měl celou dobu bejt tady momentálně ze zhora a střílet po nich. Je to možný. Takže jo, prostě jsem degeš, že jsem to podělal celý zase, no. Ale okej, okay, ale jdeme teda nahoru a půjdeme teda se teda vydat teda ven do toho lesa. A jsem strašně zvědavý, jestli v tom lese teda na nás něco čeká, nebo jako jak se máme dostat úplně totálně někam jinam, protože už bych se jako rád dostal třeba jako do nějaký jiný lokace, třeba by tam byla fakt ta Elsa, hej, nebo někdo jiný, prostě někdo, kdo by nám dal nějaký questíček a neměli bychom jenom tyhle ty aktivity. Já si myslím, že určitě questy tady takhle nějaký budou, protože to by jinak nebylo, jinak by to nebyla prostě story mapa, že jo, přece jenom, že jo. Takže jo, tady jsme tam, koukám, že máme jako nějaký teda ledovej ne že palác, ale ledovou zónu. Hele, tady máme dokonce něco. Spawn stat. Aha, my v tom můžeme jezdit. Oh, to je hustý. OK, crafting with Oakley, tak půjdeme tady tudy jo, pojedeme tady tím směrem, to je mega hustý. Mám svoje vlastní spřežení, lidi, to je top. OK, jdeme teda najít teda nějakou další lokaci. Area discovered, paráda. Našli jsme teda Crafting with Oaken and Wolf Trail Race. Fast travel máme tady, OK. Ten už se mi teda momentálně teda odemknul fast travel, takže super. Tamhle teda máme nějakou novou zase věc, co můžeme teda momentálně teda asi jako tady dělat. Jak to tak teda vypadá, this way to Crafting with Oaky. Jasně no, a co je vůbec tady v tom baráku? Uvidíme, co tady teda máme, OK, tady máme teda Winter Department, máme tady teda možnost teda vrnit asi si kupovat zase další věci. Wow, poníka,
Super. A hlavně, co tady teda máme, tak jsou teda jako takhle tady nějaký jako věci, jo, nějaký itemy, že bychom třeba si mohli, oh, sauna. Už má, jak to na tom sedí. Že bychom si třeba mohli tady vzít krumpáč nebo takhle, asi to tak jako nevypadá na to, no, což je docela takový naprt, ale nevadí, jo, tady nic tam moc nemáme. Dobře, hej, počkej, takže já si tady kouknu, Return to the Castle, vrátíme se teda do hradu a já se chci kouknout, co a jak tady teda můžeme dělat. Activities, Collectibles, Traders. OK, v tomhletom městě už jsme teda byli, tam jsme teda udělali ty tři aktivity a jak tak koukám, tak tam nahoře tady vždycky nějaký, máme nějaký věci a to by mělo být jako něco jako, já nevím, něco, co bychom tam fakt jako měli asi dělat, předpokládám. Traders, to ne. My jsme teda naposledy teďko byli teda tady. Takže se pomalu, ale jistě musíme prostě dostat nahoru a tři kráso, budeme všechno tady objevovat. Jsem na to celkem jako docela dost vědavý, ale myslím si, že pro dnešní videjko by to lidi asi dneska stačilo, protože jsme přece jenom tady z Frozenu udělali celkem dost věcí. A příště budeme teda objevovat dál zase ten Arendville. Doufám, že to říkám správně, bo už mi se mi to plete. Takže se na to zvědavý, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like a my se uvidíme ještě příště u nějakého pokračování z té mapy Frozen. Mějte se zatím, čus.